Dobrý večer. Ahoj. Já jsem Marie a jsem medička. A jsem tady, abych vám vyprávěla svůj příběh. Když se mě pořadatelé demonstrace poprvé zeptali, jestli bych přišla něco říct, zdálo se mi to zvláštní. To, co dělám, beru jako samozřejmou věc, která mě ještě k tomu baví a dává mi prostor se učit nové věci a rozvíjet se. Bylo mi řečeno, že ani to, co dělám, a ani můj přístup k věci není úplně samozřejmý a že stojí za vyprávění. Tak jsem tady. Na jaře, když se ze dne na den zavřely vysoké školy, jsem se já i další medici začala hned zapisovat do seznamu dobrovolníků do nemocnic. V Praze jsou 3 lékařské fakulty, plné pracovitých studentů, a velké nemocnice se začaly brzy plnit. Já jsem se hned v půlce března rozhodla, že se vrátím domů do Ústí nad Labem. Zavolala jsem do místní nemocnice a tam byli nadšení z každého studenta, protože prý se na sever jen tak někdo nehrne. V půlce března bylo všechno na začátku. Nemocnice po celé republice teprve hledaly řešení úplně nové situace a nejlepší opatření pro zabránění rychlého šíření viru. Nastoupila jsem na kliniku anesteziologie, perioperační a intenzivní medicíny. Měla jsem 5 8-hodinových ranních směn, pár z nich venku v střídícím stanu, kde jsme mezi všemi lidmi přicházejícími do nemocnice vybírali ty, kteří byli podezřelí z nákazy koronavirem a nesměli mezi ostatní pacienty. Dalších pár směn jsem měla na JIPu, neboli jednotce intenzivní péče. Tam jsem také zůstala. Začala jsem se zaučovat pod křídly sester, abych jim byla k ruce a časem, abych byla schopná zastat co nejlépe jejich práci, což tedy není opravdu možné i nyní po více než půlroční zkušenosti. Sestřičky i lékaři v ústecké nemocnici na mě a na postupně přicházející další mediky byli od začátku milí a vždy vstřícní, za což jim velice děkuji i touto cestou. Trpělivě nám vše ukazovali a vysvětlovali, a to i za cenu zkrácení vlastní pauzy a odpočinku. Po 5 8-hodinovkách jsme všichni najeli na běžný 12-hodinový směnový provoz, což ze začátku nebylo vůbec jednoduché. Vstávat za tmy a teď už i za tmy chodit domů, co vám budu povídat. Na jaře nebylo pacientů s koronavirem až tolik, ale vše bylo nové a zdálo se nám to těžké. Já osobně jsem na covidovém JIPu během první vlny sloužila jen asi 14 dní a jinak jsem se zaučovala na takzvaných čistých odděleních. Až teď na podzim jsme všichni poznali, co to znamená, když je to opravdu těžké. Covid se nám na chvíli vymknul z ruky. A z pohledu studenta medicíny je to těžší o to, že tentokrát nám nebyla ani na chvíli pozastavena výuka, ani zkoušky, které v 5. ročníku skládáme skoro každých 14 dní. Pacientů je plná nemocnice a průběh nákazy u těch na intenzivních lůžkách je velmi vážný. Vyžadují špičkovou péči ze strany lékařů i sester, podporu základních životních funkcí složitými stroji. Já můžu s klidem v duši říct, že u nás takovou péči dostávají každý den. Musím říct, že jsem nesmírně vděčná za tuto zkušenost, i když mě velice mrzí situace, díky které jsem ji vlastně dostala. Nyní totiž vím, že až jednou budu lékařkou, nikdy si nepřestanu vážit sester a jejich práce. Spousta z nich má děti, které nemohly a opět nemohou chodit do školy, a holky i mezi 12-hodinovými směnami dokáží být mámy milující na plný úvazek. Dokáží se držet na nohou a na každou směnu zase přijít s odhodláním dát pacientům všechno, co je v jejich silách. Obléct se do všech potřebných ochranných pomůcek, strávit v nich minimálně 3 hodiny v kuse, v pohybu, mezi pacienty, svléknout se úplně spocení, jít se nadýchat čerstvého vzduchu bez respirátoru, chvíli posedět a zase se jít oblékat. Takhle vypadá každá směna. Ale společně to zvládneme.